hrál jsem to ve Švédsku za Linköping a nikdy na ten večer nezapomenu. Fouká tam vítr kolikrát, co jsem zažil já, tak pršelo. Je to nezvyklý a je to kolikrát jednou za život, tak je to prostě tímhletím to je jedinečný. Při tom prvním openéru, co se hrál v Pardubicích vlastně, tak nám tolik sněžilo, že nebylo vidět ani na puk. Potom při tom druhém, který jsme absolvovali v Brně, tak byla strašná zima. Snad minus 20, že jsme pili horký čaj a možná i trošku alkoholu v tom bylo, a tak jsem zvědavý, co mě čeká teďka. Je to určitě událost, spoustu lidí, spoustu fanoušků, zážitek. Už jeden zápas jsem hrál v Brně, kde to bylo super a tady si myslím, že to bude ještě větší, takže strašně se na to těším a bude to velký. Asi tou hlavně návštěvou, která má tam přijít 32 000 lidí, což je super.